K nabídce mělo dojít na soukromé schůzce Markéty Ševčíkové s náměstkem Rychteckým před třetím kolem výběrového řízení v Praze. Rychtecký tam jako svého favorita na ředitele kulturního centra označil Tomáše Urbana a Ševčíkové nabídl místo vedoucí produkce. Ta si však schůzku tajně nahrála a záznam předala pardubickému deníku. Mně jakoby ten Tomáš přijde jako jednoznačně jasný řešení, který já potřebuju pro to, aby se to skonsolidovalo. Ten model by mohl fungovat tak, že vy byste byla jakoby šéfka produkce, která by měla na starost veškerý produkční aktivity kulturního centra. Prostě udělali bychom pozici šéfa produkce. Vy si myslíte, že já jsem podnikla celou tu anabázi kvůli toho, abych dělala produkční. A to pomíjím jakože fakt, že vlastně celé to poslední kolo je ušité jaksi na mého protikandidáta. Právě načasování nabídky před uzavřením tendru na šéfa kulturního centra je na celém incidentu nejvíce sporné. Podle oslovených právníků může jít o trestný čin zneužití pravomoci veřejného činitele. Náměstek Jakub Rychtecký však takové obvinění odmítá a tvrdí, že nabídka nebyla spojená s odstoupením z výběrového řízení. Po konzultaci s právníkem velmi vážně zvažuji podání podnětu na policii České republiky pro podezření z trestního činu pomluvy, křivého obvinění, neoprávněného nakládání s osobními údaji, poškození cizích práv a vydírání. Obviněním se bude v pondělí zabývat rada města. Primátor Martin Charvát zároveň pověřil oddělení interního auditu pardubického magistrátu, aby výběrové řízení přezkoumalo.